lucidní, vědomé sny jsou pro většinu z nás fantastické. Spíte a sníte, přičemž si to také uvědomujete. Mnozí lidé, kteří si lucidní sny umí navodit, v nich mohou ovlivňovat činy a důsledky, stejně jako v bdělém stavu. Jen ve snech můžete udělat spoustu fantastických věcí. Ohnout meč, létat, zastavit kulku a konečně si popovídat s dívkou v kavárně, která vás vždy znervózňovala. Je známo, že lidé s lucidními sny mají jedny z nejvyšších frekvencí mozkových vln na světě. Co kdybyste si je ale mohli vyvolat sami a výrazně si tak změnit svůj bdělý život jednoduše tím, že na té správné frekvenci ve svém mozku aplikujete ten správný elektrický proud? Vědci si začínají uvědomovat, že králičí nora mezi našimi vědomými a nevědomými světy je propojena mnohem hlouběji, než se předpokládalo. Některé studie naznačují, že s pomocí nástrojů lze vytvořit prostředí vhodné pro lucidní snění. Co zjistil výzkum? Jedna studie publikovaná v časopise Journal Neuroscience zjistila, že mozek s vysokou schopností navozovat lucidní snění se výrazně liší od mozku, který ji nemá. Lidé s vyšší schopností navozovat lucidní snění měli větší objem šedé hmoty ve frontopolárním kortexu. V této části mozku byla ve skupině lidí s vyšší schopností navozovat lucidní snění zaznamenána také vyšší aktivita během monitorování myšlenek v bdělém stavu. Vědci dospěli k závěru, že lucidní snění a metakognitivita se shodují na některých základních mechanismech, což znamená, umí lépe snít. Oxfordská studie naznačuje, že někteří jsou pro lucidní snění doslova stvoření. Neurolofyzická povaha vědomého snění zůstává nejasná. Podle modelů vzhrušení, získávání, závisí kodování snů na vnitrospánkové bdělosti. V souladu s tímto modelem hlásili subjekty s vyšší a nižší frekvencí snových vzpomínek DRF rozdíly ve vnitrospánkovém probuzení. To naznačuje možný neurolofyzický rozdíl mezi těmito dvěma skupinami. Což však neznamená, že svůj mozek nemůžete vycvičit tak, aby si navodil lucidní snění. Nedávný výzkum zjistil, že schopnost vést elektrický proud na té správné frekvenci a na to správné místo v mozku ho dokáže vyvolat asi v 70% času, kdy sníte. Studie, která byla provedena Ursulou Voss na univerzitě Johanna Wolfganga Goetheho ve Frankfurtu, stimulovala mozky spících lidí pomocí slabého proudu na určité frekvenci. Technika zvaná transkraniální stimulace střídavým proudem. Christian Jarec z magazínu Varet ji popsal takto. Ukázalo se, že kromě malého vzorku účastníků byl tento nový výzkum snění úspěšný. Voss a její tým zkoumali 27 zdravých dobrovolníků, 15 žen a 12 mužů, kteří obvykle neměli lucidní sny, v průběhu 4 nocí. Každou noc byla účastníkům buď dodána elektřina s různou frekvencí, anebo žádnou neobdrželi, což je známé jako placebo léčba. Elektrický impuls byl dodán
po 2 a 3 minutách nepřerušeného spánku REM. Krátce poté byli účastníci probuzeni a výzkumníci se jich ptali na různé otázky týkající se jejich snů. Elektrický impuls, speciálně dodávaný při nízkém gamma rozpětí na úrovni 40 Hz a v menší míře na úrovni 25 Hz, byl spojen s větším zážitkem lucidního snění v porovnání s elektrickým impulzem na jiných vyšších a nižších frekvencích nebo s placebo léčbou. Jak si tedy navodíte lucidní sny? Jelikož si doma nemůžete dodávat mírné elektrické šoky, zkuste poslouchat hudbu o frekvenci 40 Hz, která vám pro lucidní sny pomůže vytvořit nervové prostředí. Můžete také provést následující věci, které vám lucidní sny pomohou přivolat, zatímco spíte. Za prvé, probuďte se v hlubokém REM spánku a poté jděte opět spát. Za druhé, po probuzení si na dlaň napište písmeno A a pak znovu předtím, než si půjdete opět hlehnout. Podívejte se na ní a zeptejte se, jsem vzhůru? Pokud uvidíte písmeno A, znamená to, že ano. Pokud ho však během snu neuvidíte a položíte si tuto otázku, budete vědět, že sníte a můžete se své sny pokusit s pomocí vlastního vědomí změnit. Za třetí, alespoň hodinu před spánkem vypněte všechny mobilní telefony, počítače nebo obrazovky. Během meditace si přivolejte lucidní sny. Řekněte, vítejte, lucidní sny. Za čtvrté, pokuste se probudit, ale oči nechte zavřené. Pozorujte, co se ve vašem stavu vědomého snění stane. Předtím, než se probudíte, sepište na papír, čeho jste si všimli. Tímto způsobem trénujte svou mysl, aby byla bdělá ve stavu soumraku mezi probuzením a spánkem. Jakmile se naučíte navodit lucidní sny, budete moci změnit konkrétní obsah snů a jejich téma, změnit špatné návyky tak, že je nejdříve rozpustíte v snovém stavu a pak to přenesete do bdělého stavu. Představit si cestu ke konkrétnímu snu z bdělého stavu, rozpoznat znaky a symboly, které navozují lucidní sny a navodit lucidní sny prostřednictvím mimotělní zkušenosti. Bylinky, které pomáhají navodit lucidní sny. Existují legální bylinky, které mohou výrazně zvýšit šance na lucidní sny. Jsou prověřeny lidmi z celého světa. Lidově nazývaná hořká tráva, peliněk černobíl, hejmie vrbolická, jesenec, známý také jako intelektuální strom, silenka kapská, známá také jako africký kořen snů, který se často používá pro prorocké sny, modrý leknín, který se používá pro hlubší spánek, je to mírné sedativum známé tím, že navozuje lucidní sny, chřest hroznovitý, v čínské medicíně je známý pod jménem Tiang Men Dong, používá se k otevření srdce a má schopnost spojit se s duchem snů, a africká bylina snů, která pomáhá komunikovat s duchy snů. Závěr. Stačí, když při užívání těchto bylinek zjistíte správné dávkování a jakékoliv kontraindikace.
Lucidní sny v přeneseném smyslu slova znamenají rozšířené kvantové vědomí. Šamani je používají k uzdravování už celá staletí. Když se naučíme být více vnímaví v bdělém stavu, projeví se to i v našich snech. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a za odběr, pokud ho ještě nemáte. A u dalších videí naslyšenou.